Čusy si Šmrinka a dneska už Šmrinko zase z Robloxu smaky. Čusík. Dneska tady máme zase obíčko, je tady pokračování obíčka, kde jsme my dva jako takový dvě postavy, které se v podstatě můžou házet a je to vlastně obíčko, že jo. Minule jsme dodělali stage číslo 50. Když vám se vždycky odhodí, já to zapomenu. Minule jsme dodělali stage číslo 50 a my se musíme vydat teda do té stovky. Říkali jsme si smaky, že to prostě dáme, jo, ale teď už jenom jak to vidím na tom začátku, tak už si říkám, že moc to asi jako nepůjde, viď? Hej, budem rádi, když se někam vůbec dostaneme, jo. Právě, mám 50 jedničků už. A já nic... No, co? Jsi pomalu, jo, dobře, já teda na tebe nebudu asi čekat asi zatím. Asi ne, utíkej dál, teda plase dál. No, zatím teda teďko tady máme jednu věc, která mi bude dělat asi velký problémy, teda to by to dělalo minimálně hrozný problémy. No tak, mám to. Super, už se na to těším. No, jakoby to skákání pod nějakou určitou kostkou, no. A já vidím, že spíš Maky se nedostane ani přes ten první stage. A už jsem v polovině, jsem nejdál. Dobře, no. No, samozřejmě, pokud se máme velikou body, by hodte like, jako vždycky. Mrkejte se tak na náš merch, co máte v popisku videjka, nebo se mrkněte na můj Instagram a hoďte mi tam follow. No a ty víš, co je tohleto, ne? Jo, no tak to mi nešlo. Já nevím, kdy prostě mám skoči. No, už tam skoro byla. Skoro jsem tam byla. Jo, jo, to už bys to mohla... No dobře, já radši jedu tady na skluzavku, takže... Počkej, co? To tam musíš jako nějak proskočit, nebo... No, nevím, nejsem bude... tam, nejsem a tam. A já si dám first person. Ne, oh! Já jsem se zasekla. OK, já tím, jak jsem si dal first person, tak jsem instantně hned věděl, kdy mám skočit, takže to potom ti poradím, aby si ho teda samozřejmě dala, jo? Dobře. Ale až teda samozřejmě to tam proskáčeš. No, já radši pokračuju. Já to zkusím dál. Dobře, tak to asi ne. Nejde to, jo? No, já to zvládnu. Dobře, tentokrát tady teda s náma není Cookiesek, je to celkem jako škoda, samozřejmě Cookiesek je ve škole, no logická, no jako je dneska momentálně pondělí ráno, nebo pondělí spíš nějakých 12 hodin, takže nebude tady, bohužel je to velká škoda, že zase nemůže něco čuchat, že jo? Co pak, už to máš? Ne, já vždycky umřu u toho posledního. Aha, já jsem teď tam slyšel, jak Maky, kdyby se zvětšinou začala u ní něco vypařovat, víš, jako nějakou... Je, ano, to, že... Konvici. To nejde. Tak nahoře máš skip stage. Ale 20 Robuxů za to dávat nebo mám to. Co? Sakra. Nic jsem neřekl. No nic jsem velmi zvědavý, jak vyskočíš tady tohleto, jo? To si děláš srandu, že jsi to měla na první pokus. To bylo lehký. To si děláš fakt legraci, ne? já jsem to nemohl dát asi na třikrát, jo? Takže to bylo nejhorší pro mě, jo? Nicméně, já mám teda 54. stage už teďko. A začíná to teda být docela těžký, protože teďko tady teda budeme muset skákat i jakoby nějaký, jako přes nějaký ještě věci další, no tohoto, dobrý no, tak tohoto bude ještě fakt vtipný, prosím, pojď. No tak, ale ty už jsi tady? No. Jak se jsem tak rychle dostala? To počkej, to tam ještě musím doskočit. Aha, dobrý. Okej. Kurňa, ty přes tam... nějaký věci. Já, vy to... Je, počkej, tam nic není? Jak jsem tak rychle skákal, kde nic není? Jo, to je jenom jedna taková strana a pak tam nic není, já myslím, že to musím je, jako obskočit jenom. No ne, právě to musíš, no jakoby teoreticky jako jo, ale a asi jsem už přišel na to, jak to udělat, jo, jako vždycky se musí spíš jako trošičku víc rozjet a jo, mám to, pecka, co mě odfláklo? No, nevím, ale vypadalo to fakt divně. Aha, tady jsou kanony, co po tobě střílej? Mám to. Víte. Čiž na to tady jsou kanony? Vidím. Dobrý. Co to je za kravinu? Je. Jak má přímo útočí po Makyně. Ty počkej, to je nějaký rychlý. Je no, je to velmi rychlé. Mám to. No, pak je tady teda nějaký, koukám zase obskok, ale nevím jako moc jako jak to teda funguje. No tak, kurně. Já to úplně totálně. Já neumím. No, jsem tam. Ha! No tak, ale tam jsou dva, bože. Kurňa! Kousek! Ano, po nějaký době, tak můžeš skočit jako double jump, nebo jak to mám říct? Mně nepřijde, že bys měla double jump. Ne, ale jako po... Já nevím, jak to vysvětlit. Kurňa! Já jsem si vždycky myslel, že to je spíš o tom, že bys měla jakoby jakože... Ne! Že jako slideneš dolů a instantně dáš jump a takže by to jako teoreticky mělo znamenat, že dáš jump ve vzduchu, jako jo, ale je to kravina! No tak...
kurňa, to moje tělo vždycky, jak se tam zasekne. Já jsem se tam dostala a od té doby nic. No já dvakrát a od té doby taky už zase nic. Kurňa, to jsou zase blbosti, ty moje... Proč hrajem takovýhle kraviny? Já nevím, co jsi to našel. No, bože. Jak tu není kukýsek, tak tam to nejde. To je hrůza. Yeah. Dobrý. Hop, mám to! Paráda. No a udělal jsem to teď tím stylem, že jsem vyskočil a pak jsem dal šipku doprava a tím jsem se jako nějak to moje tělo rozhodlo se tam jako No, to vůbec dostat. Nic nedělá. Dobře, no tak. Jedna. Super. Ježmatej, jsou mini. Mám to. Máš to! Jo. Ha, pozor, tady jsou mini, jo. Si dávej pozor. Byl? No, ale ona, jo, ona bouchne. Ono to bouchne po nějaký určitý době, ale kurňa, hlavně vyskoč tam k tomu. Mě by hlavně zajímalo, jestli to bude pípat i jakoby od tebe. Ah, ne, každý to má svoje. To je na jednu stranu docela fajn, protože kdyby to bylo, že to každý má, jako by, že máme spojené, tak by to bylo docela jako na pěst, nebudu lhát, jo. No to určitě, ty bogo. Oh, jsem tam! Oh, nevím, jak jsem to udělal, vůbec. Jak chci skákat pomalu. Jako já se ti nedivím, no ale to 57. stage. My jsme se sakra tohle, to jsou jak nějaký nudle tady. Máš chuť na nudle, Maky? Ne. No, tak máme je tady přímo před sebou. Tak skákej, ale! Nebuď retard, no, ha? Nejsi ten to. Checkpoint! Já už to asi třikrát přešel, ale prostě furt jsem se nemohl dotknout toho checkpointu. No, a tak to není mám tak to. Těžký. Jenom není, se dotknout. Není, no. Toho checkpointu, mám ho. No právě, jde o to, hlavně se ho, Ježiš, ho dotknu. To je? Já nevím, to prostě jak hrníček. Že to je hrníček? Pohra, jo? Dobrý, jak to přeskočila. No nic, jsme teda na další stage, jsme teda na 60, což teda já si předpokládám, že už bude jako docela hodně těžké, protože má zase úplně jinou barvu. Jo, no, každá ta stage, když seš v podstatě v nějaký tý jiný části po těch 10, tak by to mělo být ještě těžší, no. Ale já prostě pokračuju dál, Maky na mě celkem jako furt sama o sobě dohání, takže já prostě pokračuju dál a... Bylo co? Dala se? Jo. Jo, nebo ne? Jo? Okej, okay, dobře, no tak já ti budu věřit. Ty mago, víš, že bych utratila sám 20 robuxů, seš magor? Jak já to mám vědět? Za takovouhle kravinu já nejsem vy. Jak vy? Já už tady žádný robuxy nemám, jak když na to kliknu, tak mi to napíše, že pane, máte, kolik mám robux? Tady mám 2 robuxy. No vidíš. Lidi, donejtěte mi někdo robux. Tady je jako, co to jako tady je? Je! Nejde ti to tam? Nebo jak to jako je? No zatím jsem na to, to nepřišla. Já nejdraňčko už musím zase obskakovat část, kterou vím, že to by dělala extrémní problém minule na konci, jo? No takže... jo, super, ježišmera, furt tam jsou části, které mi dělají problémy a co? Ale to není jako, že bych tu chtěl hanit. No vypadá to, že jo. Jo, tohle. Jo, už vzpomínáš, jo? Vzpomínáš? Jo, super. Jo, to si pamatuju, jak to vůbec nešlo. Hlavně tam nad sebou, nad tím, máš ještě nějaký kvádr, kterýho se nemůžeš dotknout. Nebo, tam je nějaký kvádr? No jakože ti to jo. Tam, jo, nemůžeš se dostat přes něj, takže když tě to odhodí, tak prostě se dál fakt jako nedostaneš, no. No ale oni jsou celkem úzký, ty. Hlavně rychlý, to je ten největší problém, jako to je celkem jako dost rychlý, no. Když to fakt jako chceš přeskočit, tak jako, jo, co to, já to dal? No, co to taky bylo? Jakým způsobem, že jo? No jasně, no právě, proto já se nejvíc divím, protože to bylo asi to nejšílenější způsob, co by mohl být. Fajn, já se nebudu snažit, prostě skáču, jo. No, skákej random, bez legace, já jsem random naskákal tam a prostě vyšlo to. Hej, nic, já fakt pokračuju dál, aby jsem se teda někam ještě dneska jako dostal, mám jsem teprve na 64. stage. Co? Kolikrát to budeš říkat, že na mě nebudeš čekat, my chápeme, že na mě nebudeš čekat, dík. Dobře, já jenom, kdyby jsi to náhodou myslel, že vendu, ne, počkej, ne. Zase tady by the way obskok, jo, takže skvělý, no to mě zase nejde, to je to šílený, tak, no tak, to tělo podělané. Tělo se mi tam prostě nedostane, já nevím, jako, hele. Těch to není tak těžký. Jakože dnešní první video je celkem docela pěkná rozehřívačka, co? No, to je hovadina. Už ti to začíná vytáčet, viď? Jo, proč je to tak dlouhý? Já nevím. Já nemůžu furt dát podělanej ten jeden obskok, já nechápu proč. O, konečně jsem to obskočil. Děkuju bohu. No, 65. Mám to komentovat?
Komentovat, co bys chtěl komentovat? Ty víš, co mám komentovat. Co chceš komentovat? No, takhle, mám to na tebe prozradit? Sakra, ty jsi z toho všim. Já tady teďka na tebe co hrubu čumím. Já normálně na féra, já tomu lidi řeknu. No má, slyšel jsem tady najednou ticho. Já říkám, co se děje. Ty tam vidím makinu na tom checkpointu a najednou vidím, jak tam zmizne a objeví se vepředu. A já. Aha. Aha. Takže tady to někdo koupil. Dobrý, no. Jo, protože už to fakt nešlo. A já jsem se chtěla posunout dál. A i to někdo koupil. Jaj. No dobré, tak... Já mám takový dojem, že makina tehdy říkala, že já nejsem jako vy. Nejsem. Ale tím ale... vy jsi měla na mysli koho? Teďka už sama sebe, viď? Sakra. Ale to je jako poprvé, co jsem fakt do něčeho musela dát na skip. Ale jak já se ti najdu stranu, nedivím, no nic. Nicméně tady koukám na to, jo. Tady se to dá pěkně dobře ochcát. Čuž na to, jak jsem se já úplně to vybustil nahoru, asi jsem to přeskočil. Prostě jenom skoč, nebo kdyby já ti to nešlo, skoč na ten laser. A ten tě vybustí nahoru, jo? No jasný, a chcípnu. No ne, já jsem nechcípnu, já jsem doletěla sem. A tak ty máš prostě na to štěstí, já nevím, jestli to ani jednou třeba nikdy nepovedlo. Dobře, no, ok. A jako docela jsem jako čipil, že se mi to takhle podařilo, no. Nic, já jdu dál, tady mám teda koukám nějaký elevátor, který jezdí sem a tam už jsou dokonce i pohybný, nebo prostě posuvný, no, tak to bude ještě vtipný, no. Přeskoč sem, tak, dobrý, a dostaneme se sem. Pěkně, ježma, ne. To už je jak to, jak, ježišmarja, Wipeout. Prostě na ferate výjíždějí tady ze strany věci. Mm-hmm. Kurňa, já ne, že ne, jako já tím předku přemýšlím, já si myslím, že většina z vás už ani neví, co to Wipeout, co? No jo, to se, jako jo, no. Jako, to je prostě věc, která byla, když jsme my dva s makinou byli malí, to byla prostě taková televizní show, kde prostě byly různý challenge. A prostě představte si, jako kdybyste měli obíčko reálný v životě, jo? Bylo to fakt jako hodně hustý, no. Ty bobe, já se dostanu na třetí a dál ne, tam vždycky sklouznu. To fakt? Jo? Sklouzneš? Taky divný, ne? Tak, já už jsem konečně teďko tady na dalším checkpointu. Ano, parádička, tady se teďko teda... Všechno se tady hejbe. Maki už dostává za chviličku rejžíček. Jo, já už nic netočím dneska. Ne, jak ty jako... dáš tu nejtěžší věc na začátek. Ale však jako, kdo měl tušit, že to bude takhle těžké? Ty? Ale ne, ne. Ty jsi mohl říct, jo Marka, z čeho si chceš vybrat, že půl začneme? Ne, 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 nic takového, ty bys si řekla úplně, že to je co nejlehčího. Určitě, jasný. No dobře, tak to uděláme jednoduše, nemusíme to tady kompletně celý dodělávat jako až do konce, my jsme to teda chtěli dodělat s makinou až do konce. Ne, ale... nechtěli. Jak jako nechtěli? Určitě chtěli. Ne, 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 ne. Jo, jo, ty to najednou svádíš na mě, jo? A když to bylo celou dobu na tebe. No dobře. Nicméně, tak já teda prostě pokračuju dál, jo? A uvidíme, kam já až se dneska... Poslední! Kam já až se dneska prostě dostanu, jsem celkem zvědavej. Nicméně teda ne, že ne, Maki, já tady mám teďko schody, který když se jich dotkneš, tak to začne padat. Mě nezajímá, co máš ty. Jak jako nezajímá? Tak když řekneš schody, tak si představím jenom schody. No jsou to schody, ale ty normálně, když se jich dotkneš, tak mizej, no takže je to pěkně na pěst. Takže už to úplně totálně spíš vidím tak jakože, no já asi tady jako končím, protože tohoto proskáka to bude na hodně dlouho. Já jsem to dal, ty schody, takže ne, Maki, nedala jsi to? Já jdu někomu fláknout. Ne, nic takovýho. Dobrý, dostal jsem teda zase další checkpoint, už jsem na 73, hele, uvidíme, jestli se dostanu na 80. Pokud se dostanu na 80, tak končíme. O můj bože, ano, mám to. To fakt, dala jsi to? Oh, tak paráda. Já se nemůžu tady dostat přes tu kravinu, to je hrozný, jak to tělo vaše se hejbe furt. To by bylo teďko nejistěpný, že na tom, co já teďko tady jako nejvíc jako to nedokážu dávat, tak tam by to makině šlo taky úplně totálně jako krásně, že by se to v podstatě otočilo, že jo. Kurňa, musíš spát, už jsem skoro nahoře do hajzlu. A že bych už konečně byl nahoře? Prosím, oh. Ano, děkuji. Děkuji převelice, by the way, co je sakra tohle. Mám se jako dostat skrze tady tyhle ty děury? Ježišmarja. No tak dobře, dostanu se tady jenom do toho prostředka nějak, prosím. Dobrý. Další checkpoint, 75, a teďko mi to nejvíc vybůstí a já musím vyskočit. Ano, musíš se trefit. Skválně, musíš... Co to? WTF?
WTF. Mě to úplně vypustilo úplně nahoru až na mapu, nad mapu, jo. Oh. Dobrý, jsem v dalším checkpointu, 76, ty, ještě jenom 4 stage lidi. 4 stage a utrpení končí i pro maky. Že tady jsou nějaký divný vopskoky, co je zase tohle za kravinu. Kde se teď nacházíš? 68. 68, to jsi docela daleko, ty jo, jsi postoupila hodně. Asi jenom 4 levely. No ale tak. A 69. O, paráda, kurňa. Se blížím k těm tvým schodům. No, ty schody jsou pěkně na pěst, tak ty si potom užij, jo. Já jsem v těch miskách, nebo co to je. Jo, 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 ty jsem tam jaký jeďko viděl tě tam, no. Ne. Takže schody. Máš schody, tak no, schválně, jak ti to jde? To bylo jednoduchý. Co to je za zvuky? Ty jsi to dala jako na poprvý? No, jasný. No víš, že to? Jo, já jsem se tam s tím úplně totálně štval a Maki na to dá na poprvý, jako co to sakra je tohle? Chtěl jsi říct sral, no, a prostě ano. Já jsem dokonala. Ne. Třeba já jsem teďko tady jednu část dal taky úplně totálně na první pokus a vůbec jsem totálně nechápal, co to jako sakra bylo. Prostě je to náhoda, Maki. Již, no tak tohleto obskakování nahoru, to je taky hovadina. No je to, jsou to kraviny. Ta moje postava, velký, no. Ne že by skákala rovně, ona vždycky skočí šikmo nějak divně a vždycky spadne. Šikmo nějak. Říkala jsem si, že právě klekla ryba. Jo, až tak, jo. No já jsem se konečně dostal teďko na 79, krása. No mě mi spíš zajímalo, co je sakra tohle. Jestli jsi tady v tom zaseknul nějak. Hejbej se! Okej, okay, takže dáme reset, nevím co to jako sakra jako má znamenat tahle ta stage. Jo, to mi jako... To je hustý! Co pak? Co tam máš? To bylo hustý. Jak jsi vyskákal nahoru, tak ses měl dostat dolů jako takový ten žeton, jak hodíš do takový jo. A kam to spadne. To bylo cool. Hele, jo, tam musíš rovně proskočit těma čtvercema. Já jsem momentálně na 80. Chceš já to tady teda... 76. Dobře, tak ty si to ještě dojeď, ale já bych to tady takhle teda fakt jako stopnul, protože ještě nám zbývá 20 stagí. A myslím si, že těch 20 stagí prostě už dneska nezvládneme, jako jak dlouho nám to trvalo, že jo? No, já si myslím, že jsem se tady zasekla, takže můžem končit. Ach, takhle, dobré. No, dobrý, takže pokud se vám líbilo, to like a uvidíme se, když tak někdy příště, třeba to ještě jednou někde doděláme, ale spíš očekávajte, že ne. Viděli jste ty nervy od Maki, jo? Uvidíme se příště a zatím, čus. Čus.